Tak co, Tome? Cože si tak najednou změnil názor? Nezdálo se mi, že bys do toho chtěl jít. Jo, a to jsem ještě myslel, že s náma Salieri nevyjebává. Teď už vím, že to dělá. Asi máš pravdu. Takže bys tu banku chtěl udělat? A co sám? Vždyť si to slyšel, bojí se, že by se to provalilo a Don by po nás začal jít. Takže jestli do toho jdeš, tak jsme jenom dva. Tak co ty na to? Nejdřív bych chtěl vidět tu banku a slyšet tvůj plán. Žádný problém, můžeme se tam jít podívat hned. Dobře, tak jde. Pojď za mnou, pojedeme nad zemkou. Jsme tam za chvilku. Protože si každý představuje jenom to dobrodružství a prachy, co vidějí ve filme. Tam není nic, třeba o tom nudným domlouvání kšeftů. Pořád se s někým dohaduju o nějakých kšeftech a nemůžu si ani dělat žádný poznámky kvůli poldům, takže si musím všecko pamatovat. Mě už sakra není 20 a zapomínám. Je to nějaký bordel a vůbec nevím, kdo mi co kde slíbil, nebo komu jsem co půjčil. A výsledkem je, že se mnou vždycky někdo vyjebe a přijdu oprat. A to se může potřebit srát. No, občas si nějaký to zrušil užije. O to je to horší. U ruku se nic neděje, válím si šunky, jenom pác a nějaký pás. Nemyslíš si, že nemám srát, že se nám ukoji něco stát? Jak to teda si řešit? Trošku se zajistím do ruce, a pak se někdo v pizzerii, nebo tak něco. To jsem zvědavý. Jen počkej. Ah!
Přejete si? Chtěl bych si vybrat $5. Jaké je vaše jméno? Viktor Kožin. Bohužel, pane, váš účet byl přečerpán. Zatrace něco to má znamenat. U vás jsem skončil. S tím mi nezbývá než souhlasit, pane. Jděte k čertu. Tak... Začneme tady vele. Lítneme sem a zařveme, že jde o přepadení. Jsou tu dva strážci. Myslím, že se vzdají, ale kdyby si chtěli hrát na hrdiny, musíme je zlikvidovat. Jakmile to tu spacifikujeme, musíme získat klíče od trezoru. Kde jsou, bychom se měli dozvědět od úředníků. Ale nemyslím, že by nám to nechtěli říct s boukačkou na čele. Za přepážky se dostaneš těmahle dveřma. Až vezmeš klíč, jsou tam dveře, které vedou na chodbu. Pravo je schodiště dolů k trezoru a nahoru do kanceláří. Když budeš mít klíče, běž rovnou k trezoru, jinak je musíš nejdřív někde nahoře sehnat. Dole budou asi další členové bankovní ochránky. S těma to musíš vyřídit sám. Dobrý den, madam. Dobrý den. Chtěla bych si u vás zavést účet. Jaké je vaše jméno? Catherine Wood. Já budu celou dobu držet všechu vršek. Podzemí je velký trezor. Ten musíš odemknout. Asi $300. Pak už stačí se bude prachy a vypadnout. V pořádku. Všechno. Můžete prosím vyplnit tento formulář a pak s ním za mnou zase přijít? Ano, pane. Děkuji. Můj záměr je vybudovat v Hobokenu veliké zábavní centrum. Žak víte, restaurace, taneční sál, kino. Chci dát lidem, co tam žijí, zase možnost pobavit se. Vždyť v Hobokenu je zavřené už i poslední kino. Pane, vedeme tu důležité jednání a nepřejeme si být rušení. Pane,
Myslíte, že taková investice se vrátí? Určitě, vždyť vám to povídám. V Hobokenu není vůbec žádná konkurence, takže všichni lidé z téhle čtvrti budou chodit k nám. Lidé v Hobokenu sice nejsou zrovna smetánka, ale i to má své výhody. Jsou tam levné pozemky a pracovní síla. Bude to stát polovinu toho, co by to stálo v downtownu. To zní velice zajímavě. Můžete tu moment počkat, skočím pro nějaké formuláře, které budeme potřebovat. Naschledanou. Banka je napojená na Holmesův bezpečnostní systém, ale ani radiovozy to nezvládnou dřív než za 5 minut. To znamená, že od chvíle, co tam vlezeme, máme na všechno 5 minut a pak musíme zmizet. A na to budeme samozřejmě potřebovat auto. Asi by bylo hloupý chtít auto od Ralfa a prozradit se tak Salierimu. Takže budeš muset někde sehnat pořádný, rychlý fáro, Tome. Ale to pro tebe asi nebude problém. To by nemělo. Myslím, že Lucas Bertone bude o něčem vědět. OK, pokus se sehnat něco opravdu rychlého, možná to budeme potřebovat. Řekl bych, že nás nenechají jen tak klidu odjet a i když stihneme včas mizet z banky, můžeme narazit na policajty ve městě. A až se jich zbavíme? Pojedeme na dvůr jednoho opuštěného baráku v Hobokenu, má na zdi napsaný Palermo klub. Dobře. Pak je tu ještě problém s bouchačkama. Já sice vlastní výbavu mám, ale pro tebe už ne. Takže bude potřeba si sehnat nějakou stříkačku. Ale já možná vím, kde bys mohl nějakou sehnat. A kde ty zbraně teda sežel? Je to docela daleko. Nejlepší asi bude, když pojedeš nad zemkou. Nastoupit můžeš tady a pojedeš do Hobokenu. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem, odkud jsi přijel a půjdeš na nejbližší křižovatku. Pod kolejem a nad zemky tam vede ulička. Tou běž a v další ulici zahni doleva. Pak už uvidíš starý kino. Jmenuje se Twister. Má postranní vchod a tam najdeš krámek žlutýho Píta. Kdyby něco, řekni mu, že tě posílám já. Myslím, že bych pro to mohl skočit hned. Zajdu si pro zbraně, seženu auto a pak se stavím u tebe v bytě. Jo, přijeď před barák a zatrup na klaxon u auta. Domovnice pořád zamyká dveře. Já se běhnu dolů a pojedeme. Zatím ahoj. Vystoupíš na stanici Central Hoboken, otočíš se směrem pod kluci. Posílá mě Pauli. Jo, tak to je v pohodě. Pojď dál. Tak co pak, synku? Co tě ke mně přivádí? Posílá mě Pauli, potřebuje mě. Jo, Pauli, toho znám. Takovej malej cholera, co? No, dalo by se to tak říct. Furt ještě dělá pro Salieriho. Jo. Tak ať toho starýho všiváka pozdravuje. Vyřídím. Teď ti zbraně. Jasně, jasně. No tak co by Pauli potřeboval? No tak to by snad bylo všechno.
Výborně. Nechci tě zdržovat od práce, synku. Pozdravuj Paulího. Určitě. Díky. Potřeboval bych docela rychle nějakou výkonnou káru. Sláva, jdeš jako na zavolanou. Taky bych něco rychle potřeboval. A auto, který tu pro tebe mám, za to rozhodně stojí. A co bys potřeboval ty? Slíbil jsem jednomu chlapíkovi, že mu něco zanesu a nějak se dneska nemůžu utrhnout. Nemohl bys mu to hodit? Věda, poslíčka jsem ještě nedělal. Klidně. Dej pozor, aby se tomu chlapkovi něco nestalo, až mu to dáš. On to taky někomu ponese a kdyby se mu něco stalo, jsem v průseru. A je hodně pravděpodobný, že by se něco stalo. Však to znáš, to nikdy nevíš. Kde ten chlapek je? Stojí na plácku pod zvracím mostem do downtown, jmenuje se Dick. Jenom mu to dáš, přesvědčíš se, že tě nikdo nesledoval a je to. Tady to je. Nesu ti balíček od Lukase. Super. Nikdo tě nesledoval? Myslím, že ne. Jo, a kdo jsou teda potom tamhle ti chlapy? To prdele. Tak se ukáž, frajer. Napodobně by kdy. Tak to získám pro něho. Vystoupený tady. Já mám na chlapy. Nejsi zas tak měkký, jak vypadá. Vypadky ne. Jak jsi to myslel? Nijak, to je dobrý měsíc. No, dobrá, pozdravuji vás. Pozor!
kasy. Dneska to bylo trochu drsnější. Co se stalo? Hned jak jsem k němu dorazil, přepadli nás nějaký chlapci. Díky, je v pořádku. Doručil ten balíček. Jo, řekl bych, že jo. Podali jsme si je a on to pak odnes. Díky bohu. Ani nevíš, jak jsem ti vděčnej. Mám tady za to pro tebe opravdovou laučku. Americký auto od německých konstruktérů. To nejlepší, co dnes můžeš mít. Tak to za to riziko opravdu stálo. Kde ho seženu? Včera jsem slyšel jednoho zákazníka, jak si domluval, že dnes touhle dobou pojede od Oakwood Junior High School někam na Central Island na schůzku. Pak ho zkus sledovat a až zaparkuje, to auto si prostě vem. Zámky jsou jeho jediný slabý místo. Alespoň ty je určitě zvládneš. Díky, Lukasi. Rád si vyzkouším trochu luxusu. Dneska už nic víc nemám, Tome. Ah!
mi říká žlutý? Koukal se na jeho zuby. Jsou nejžlutější zuby ve městě. Jak je nejsmradlavější. Všichni si lehněte na zem a nikomu se nic nestane! Já jsem řekl na zem! A všichni! Tome, postarej se o stráže! Dobře, dobře, tak se mi to líbí. Hezký klip! Klip, klip, a všechno bude OK. Nedělej to. A teď chci klíče od trezoru a rychle. Kde ne, máte? Smil se, nezabíjej mě. Pane, klíče od mříží jsou. Ale tady od trezoru má jenom pan ředitel. Cože? A kde je kurva ten ředitel? Nahoře, patře ve své kanceláři. Nedělej to. Dobře, najdi všechny ty zasraný klíče a dojdi pro prachy, ale makej, makej. Nech mě vejít, prosím. Mám ženu a děti, nedělej to! Mám ženu a děti, nedělej to! Ne, prosím, smiluj se, nezabíjej mě! Nech mě vejít! Tak tady seš! Klíče od trezoru. Jsou tady ve skřínce, jen mě pro boha nezabíjejte, mám rodinu! Ani ne, ne!
Ještě musím něco udělat. Dost, dělej, mizíme! Prosím, neštěří! Seberou na ulici, předáme prachy do kufru a půjdeme domů. Dobře. A co pak? S nikým se o tom nebav. Vyspí se, zítra se u mě stav a vymyslíme, co uděláme s penězem. Já si to všechno zatím vezmu k sobě. Aby ti to třeba nenašla Sára. Ale doufám, že mi s tím nepláchneš. Samozřejmě, že pláchnu. Ale radši to ani neskoušej. Víš, že bych si tě našel a narval ti celý ten velký mokovaný kufr do prna. Už se na to těším.